and I'm getting it. Como la mo lingerie. I'm a Niger up in this. When I turn up, you know I'm on my, on my. Yes, I'm on my, I'm on my, on my. Yes, I'm on my, I am so, I'm so. Yes, I am so, I'm on my, I'm on my, I'm on my, I'm on my, I'm on my. Ahoj, jmenuji se Daniel Škvor. Zápasím asi 12 let, od svých vlastně 16. Momentálně se připravuju ve Spable Gymu a 30. září mě čeká zápas o titul Vako Pro. Připravuju se se Spablem, s Michalem Zubem Novotným, s Mikešem a kondici dělám u pana Snášela, core tréninku. Vlastně ta příprava probíhá úplně stejně jako na všechny zápasy. Jediný rozdíl je, že tady to bude na 5 kol, takže trošku to máme prodloužený tu přípravu, no, jedeme celkově víc kol, víc kardio a jinak je to vlastně stejný. Upeře znám, je to srbský bojovník, je mladší, ale má teda bohatou amatérskou kariéru, má asi kolem 100 zápasů a zkušenosti na Tatnetu a na V5, takže jako soupeř je to víc než kvalitní. Je to zápas Vako Pro. Vako je jedna z těch dvou nejsilnějších organizací, vlastně pořádá jak amatérský, tak profesionální turnaje a vlastně ve světě kickboxu je to vážená asociace a ten titul je hodnotný. Očekávám, těžko říct, nikdy jsem neměl takhle těžkého soupeře, takže vlastně asi za celou tu moji kariéru tohle bude nejzkušenější a zároveň si myslím proporcema největší soupeř, takže fakt si to nedokážu odhadnout. My samozřejmě doufáme, že to nějak takticky zvládneme a bude to dobrý, ale jak říkám, v té těžké váze mám teprve pár zápasů a teprve si tam sedám, takže tohle bude to takový oříšek, ale myslím si, že nějak to vytaktizujeme. Ahoj lidi, jmenuji se Ondra Utník, momentálně se nacházíme ve Spable Gymu v Praze v Letňanech, kde tady Dana Škvora připravujeme na jeho nadcházející zápas o titul Vako Pro. Příprava šla dobře, makali jsme v podstatě tak jako na každý jiný zápas, akorát tady jsme to museli podřídit tomu, že ten zápas je na 5 kol a ne na 3, takže určitě jakoby na píze jsme dělali víc. A trošku i taktiku jsme ladili, protože v těch dalších zápasech je víc času, takže je potřeba si dobře rozložit cíly a aby jsme pak vyhráli. Tak očekávám tak jako od všech svých bojovníků i od sebe, že vyhrajeme prostě. Ale jsme sportovci a když to nevyjde, tak se to taky neposerem, ale jdeme si pro vítězství. Nebudu tady jmenovat, protože to bychom tady byli dlouho a určitě bych chtěl poděkovat všem, co mi pomáhají jak v té přípravě, tak v těch zápasech, všem promotérům, jo, a svým sponzorům, kterých je taky dost a určitě všichni ví, o koho se jedná, takže díky všem. Takže všichni mý fanoušci a fanoušci bojových sportů, přijďte se podívat tuto sobotu 30. září ve Vysočanech. Turnaj Vako, evropský pohár, jeden z největších turnajů v Evropě a já tam mám svůj vložený superfight o profesionální titul Vako Pro.